Ano, prosím. Dámy <laughs> a pánové, vážení diváci, my vás vítáme u třetího, čtvrtého dílu dokonce, už našeho podcastu, vidíš to, letím mnohem rychleji, než jsem čekal. Moc kále, děkujeme za vaši podporu, je to absolutně neuvěřitelný, jakou nám dáváte, jak moc nás posloucháte a strašně moc vám za to děkujeme. Skoro 200 odběratelů v tenhle moment a věřím, že těch 200 tam dost možná bude. Jestli ne, tak klikněte na to tlačítko odebírat, uděláte nám tím obrovskou radost. A pokud už nás odebíráte, tak tam vymáčněte ten Voneček. Mám takovou informaci pro vás. Na úvod samozřejmě chceme poděkovat našemu mediálnímu partneru esport.saska.cz, ale mnoho z vás nám psalo, že byste nás rádi podpořili, jestli nemáme taky nějakou jinou možnost. A my jsme říkali, že uděláme ten patron, ale jenom pro ty, kteří nás opravdu podpořit chcete. Ten patron bude, je v popisku, ale my ho nebudeme úplně nějak moc proklamovat. Prostě pokud chcete podpořit naši tvorbu, budeme rádi, bude to využitý pro jejich zlepšení, budeme moct víc platit našeho střídače a našeho sockaře, který tady jeden sedí mezi náma, zkuste ohodnout, do to je. a uvidíme, třeba budeme moct začít platit i Fildu, který by měl být placený podle dobrých názorů, nebo jakýchkoliv názorů, který má. Zatím to vychází na nula. nula. Jo, takže uvidíme, jestli se to vleze a Honcovi zaplatíme operaci očí, protože, jak si můžete všimnout, tak Honza momentálně má asi nějaký problémy, nebo nevím, jak na tom je. Každopádně v rámci toho vám chceme prostě moc poděkovat. Nejdůležitější pro nás je, že nás sledujete, pokud nás chcete podpořit, tak hlavně ten sub, like, komentář, budeme za to hrozně rádi. A potom je teda možnost nás podpořit i finančně, ale jenom pokud si to můžete dovolit. My už se teďka přesuneme na vaše komentáře a zase na naši pravidelnou soutěž, kterou pro vás vždycky děláme obnovám se o RPčka, tak v rámci té soutěže, za mě je to úplně jasný, my jsme se totiž ptali, kdo podle vás vyhraje MSI a proč, no a tady je RTSko a který tam rovnou poslal. Tak za mě upřímně tohle MSI nepíše žádný příběh ani žádný hype, ale to se změní podle mě, protože tenhle hype příběh napíše IG, kterým věřím na vítězství v tomto MSI, protože to, co předvedli ve své lize, bylo něco nečekaného a ten tým strašně v tom playu vyrostl a hlavně čekal jsem, že když přijde na velkou stage, tak jsem čekal, že se z toho Denny doslova posere a on zahrál jako král a jednou z něj bude nejlepší ADC a spolu s Vulknem tvoří opravdu jednu z nejlepších botlane, která kdy v NA byla. Co se týče toplinky Impact nemá hrát proti, nemá problém hrát proti komukoliv, on vždy doručí ten standard, který se od něj očekává a to stejný Inspired, žádný velký hráč, ale svůj standard taky zahraje a zatím se ani jednou neposral, když hrál proti <laughs> lepšímu junglerovi a právě Inspireovi pomáhá hodně duolinka s nějakým tím tlačením na botlane a přemýšlení k Drakeovi a co se týče Midu, tam mám furt otázku, zda je Jojo schopný konkurovat Fakerovi a ostatním, ale za mě ano. A věřím tak, že se tady napíše jeden velký příběh pro Ameriku. Tak jako nejde prostě jinak. Tohle oceníme, ale pak jsme taky vylosovali ještě jeden komentář, protože my vždycky jeden vylosujeme, aby to bylo spravedlivý. Si vždycky jeden vybereme takhle, podle toho, co se nám líbí, ale potom taky losujeme. A, a za mě je to Pokémon sběratel CZ, protože my jsme tady měli to fotbalový okénko a máme tady Maguire, největší dřevo, ale mám jeho podepsanou kartu. Tak to bude mít teda Filda, že jo? To je jako velký artefakt. Já chci tu podepsanou kartu teďka. Jako. <laughs> Rozděl to po ní toužím. Takže RTSK ASD a Pokémon sběratel CZ napište nám na náš Instagram Riftček nebo na náš Twitter Riftček nebo třeba jednomu z nás na ty socky. Mimochodem, Honza tady dneska socky nebude mít, protože lítají někde úplně v háji, ale tak Honzu všichni znáte, ne? Twitter, Instagram, Kanga, tam ho najdete. Nebo chceš něco dodat k tomu? Já už můžu promluvit, já tady čekám celou dobu na svoji příležitost. Bo, bohužel, já, já, mám dneska špatný zrak, takže jsem neviděl žádný signály, ale, ale jo, když dáte asi kanga, oni se tam potržítka na Instagram, tak mi můžete psát, preferuju hlavně teda holky, ale pokud chcete i kluci se o něčem pobavit, tak s tím asi nemám problém. No. Jsou to kluci, jak musí mít červený nechty, to je jasný. <laughs> jako nevím, jak tohle ocení tvé přítelkyně, ale, ale dobře, já to, já to jako vystřihnu tady tohle a udělám ti trošku průšvih. No, v rámci tohoto dílu, tak o čem se budeme bavit, bude nás čekat finále a celý turné EU Masters, dáme si MSI, ten začátek, přestupy, rumors opět, pak dva peče, 12 devítku a hlavně tím hlavním tématem dneska bude 12 desítka, která kompletně změní League of Legends a vrátí ho do dob, kdy si to třeba my, takový League of Legends boomři, velmi dobře pamatujeme. Znovu vás pozveme na Auto Univerzum, na mistrovství Evropy ve Valtriftu. No a na závěr pak si ještě zopakujeme všechno a dáme znovu soutěž. Ale já ji říkám už na začátek, soutěž pro další díl, o RPčka bude, abyste nám napsali vaše názory právě na ten patch 12.10, který tady rozebereme. Jak to změní hru, jak to změní tu flow, jak to změní kompetitivní cenu, jestli se vám to líbí, jestli se na to těšíte, chceme všechno slyšet, zase to úplně rozebereme, ale od těch komentářů ještě neubíháme, protože my si samozřejmě čteme velmi rádi, vždycky od vás. A jsem si jistý, že i kluci mají nějaký komentáře, co by chtěli, tak Tome třeba, ty, co tě zaujíme. Jsem byl komentář od Dabrexe, protože vidíme se i podobně jako já a takhle si myslím, že já bych, já bych viděl, Dabrex napsal podle mě a doufám, protože jim to přeju, vyhraje T1. Rozjetá korejská mašina, to ale nebude mít lehké proti RNG v playoffs či ve finále, ale skupinu by měli prosvištět a nezaváhat ani jednou. Jsem velice zvědav, jak se jim bude vést, protože LCK tento rok poměrně bída oproti předchozím sezóna. Sezonám. Na MSI se těším a doufám, že nastane nějaký zvrat a mělo letošní MSI nějaký příběh. Takže já s tímhle uh, naprosto souzním. Já bych rád viděl t znovu vyhrát, aby Faker pozvedl zase trofej na mezinárodní soutěži a aby tam byl nějaký ten zvrat, protože kdyby to bylo všechno podle předblokadu, tak je to samozřejmě nuda, že jo. Mm -hmm. Jo, já absolutně souhlasím. Mně ještě musím dát zase honorable mention kněžovi, aby to jako bylo trapný, tak kněža je teďka každý těle, protože kněža tam hodil jedno z mých nejoblíbenějších copypast. MSI vyhraje americký powerhouse Evil Geniuses. Evil Geniuses jsou skvělý tým, potřebuji jen zapracovat na komunikaci, map awareness, laning, vizi, lázditování, poukování, trefování skillshotů, kontrola objektivů, early game, mid game, late game, genkování a získávání killů. <laughs> Já, to je prostě, to je prostě paráda. Skvělý. Filo, ty jsi nějaký vybral, ty bys mohl být nějaký no, názor, já, ne? ne? Ne, já jsem, já jsem to měl od začátku jasný, já teďka shoutout teda dám Adam Stolfovi a transfer Transfersovi a toho Pokémon CZ už jste zmiňovali, tohle jsou prostě týpci, kteří ocenili Maguire a za to jim jako uh, dlužím shoutout, takže, takže tak. <laughs> Velká věc. Co ty, Honzi? Já jsem mi to nezadal, ale tak jestli mm. jsi tam něco vybral, co by se ti líbilo. Tak. Mně se líbilo to od kněži, nicméně, když už jste to tady zmínili, tak já musím vybrat Filipa Pagáče, protože jediný není delusional a napsal, že RNG vyhrou MSI, v ostatní tam psali nějaký kraviny typu t takže já jsem tady rozhodně s <laughs> Filipem Pagáčem. <laughs> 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 ale ale nedivil bych se, kdyby Filip Pagáč byl ve skutečnosti Filip Růžička druhý účet, jo? Takže, kdo ví. Ne, mě, jako, mně se právě nelíbí, jak ty jsi začal odvážně tvrdit, že RNG to tady vyhraju bez konkurence a já jako, že to mírný podporovatel spíše RNG jsem do toho byl zahrnut tebou, takže potom budeme dostávat ze směšně novoba, nejenom ty. Ne, tady máme takovou zeď mezi náma, že jo? Takhle, jak to vidíte na svý obrazovce, tak my takhle, jako s Tomem nalevo, tak my jsme tady, T1 fanboys, prostě ne, no. Faker Believers. No, a, a, vy, a vy, jste, vy jste tady prostě čínští deluzionálové, fuj, fuj od vás prostě. My si nedáváme placáky, mimochodem, jo? To je jako naopak, my se prostě tady štítíme. Ne, jako uvidíme, no. Pojďme rovnou asi začít a pojďme tedy začít MSI, protože vy to máte v živé paměti. Já jsem vlastně poslední z nás, koho to čeká a komentuju až od pátku do neděle. Takže vy všichni už to máte nějakým způsobem zažitý a odstartovali jste. No a jak jste zatím spokojení s tím, jak MSI vypadají? Protože ještě jsme toho moc neviděli, nějaké to překvapení už tam ale padlo, třeba v rámci výhry Brazilců nad PSG, což za mě bylo velký překvapení. A taky se tam za mě ukazuje ten úplně příšerný skill gap mezi těmi jednotlivými regiony v určitých zápasech. Tome, jak to zatím vidíš ty? Ne, co se týká toho skill gapu, těch minor regionů proti samozřejmě těm nejlepším, tak já zase dostávám trochu ty EU Masters vibes, jak jsme to rozebírali, že ty minor regiony by jako je hezký, že je uvidíš jako hrát proti těm nejlepším celkům, ale pokud jediný to, co z toho vznikne, je, že jako dostaneš na zadek a budou to fakt brutální přejezdy, tak je to vůbec jako tak původně hezký, takže možná z tohohle hlediska, jako jo, je to pořád nejlepší tým z těch regionů, ale samozřejmě my moc dobře víme a teďka to můžeme vidět, jaký gapy jsou Uh, mezi uh, právě těmi major regiony a těmi minor regiony, takže z toho hlediska uh, jsem trochu smutný, protože některé ty hry už člověk dopředu ví, že jako tam asi o moc nepůjde a jako víš, jak dopadnou a v 99% případů to tak bude, ale z čeho mám třeba radost je ta meta, protože máme pestrý čampiony, uh, není nic uh, pevně definovaný a já věřím, že se to bude zajímavý věc, skrz uh, ještě celý MSI, protože jsme teprve na začátku. Ta meta je super, to je hrozně osvěžující. Já jsem se trošku bál toho, že se stanou nějaký změny, ale že to víceméně bude to podobné, co jsme vydávali doteď. Ale jak říká Tomáš, je to pestrý, jsou tam zajímavé piky, taková anivka na Midu, to je něco, co yes. se mm. nám mohlo fakt jenom zdát ještě do nedávna. A přitom jsou to všechno piky, které ukázaly, že jsou funkční nebo že mají svoje místo na té metě. Dobře ne všechny, ten kartus třeba nebyl zatím úplně přesvědčivý, ale taky je to šampion, který já jsem hrozně rád, že se ukázal a to je podle mě zatím ten největší příběh mm. MSI. Rozdíl mezi týmama, jo, ten tam bývá, to už je, řekl bych, tradice MSI, právě když uh, normálně týmy, které by vypadly v play-in fázi v roce, postavíš proti týmům, který potom budou hrát to finále, že jo, tak asi to bude vypadat takhle. Mm. Ale za mě já jsem rád, tak já se tady zbytečný opakovat, pestrá meta. Co bych vypíknul, tak je, že třeba se nám ukázali čempioni jako je Samera a Nautilus, nicméně ani jeden z nich nebyl schopný vyhrát jednu hru. Až v posledním zápase se konečně Nautilovi podařilo prolomit svůj 0-5 winrate na takže obrovská gratulace a je vidět, že to, na co my jsme byli zvyklí, dlouho koukat, tak úplně nefunguje. A naopak třeba Lucian, který se hraje do kolektoru, vypadá velmi silně, Gwen se nám vrací, ale ty solo linky, tak kromě té Gwen, tak si myslím, že jsou hodně variabilní. pro co vlastně ty půjdeš i třeba Kindred jsme dneska mohli vidět v jungle, viděli jsme Mordeka Izra na topu a třeba tu Anivu na midlane, takže já jsem jako takhle z MSA nadšený, ale co se týče těch slabších regionů, já na to mám jednu krásnou větu, kluci, a to je, že je potřeba se prostě zbavit těch low-tier týmů a Rumble pak bude jiná paráda. Epic True. Jo, to je samozřejmě velká pravda. No, ale v rámci toho, jak mají momentálně čempioni prezenci, tak máme tam Ahry na 100%, že jo? To nás nepřekvapuje. Máme tam Lušna na 100%, 9 banů na Lušna jsme tam mohli vidět pořád. Potom ta Leblanka. Za mě Vukong dělá velký comeback do mety, to je něco, co já vidím dneska, když jsem koukal na Kerryu, jak s tím Vukongem opakovaně nabíhá do báze během toho, co tývan vedou o 18 000 goldů v 18. minutě. Tak to jsem měl úplně parádní vibes, to jsem si MSI užíval naplno. Za mě, mě přijde zajímavá jedna věc, protože Faker říkal, že v rámci toho pingu, který tam tedy. Je ten umělý, ten 35 pro všechny. Takže prý tou metou budou hodně hýbat čempioni, kteří právě budou dobří na tom pingu. On říkal, že přímo tohle by se tam mělo dít, což mě teda hodně zaujalo. Tu změnu jsem tam úplně neviděl, takhle reálně. Myslím si, že úplně takhle moc se to asi neprojevilo. Zase na druhou stranu, třeba Samira, tak ta není asi úplně jako ping demanding, že jo. Tam to je ten čem, který jako není úplně důležitý na nějaký ten mechanický play. Jasně, rychlost třeba na tom shieldu je tam důležitá, auto, lušna. Tam je to třeba hodně důležitý. To je hodně klíčový ten ping, reset auto ataků. Leblanka, strašně důležitý, takže za mě se to úplně tak neprojevilo. Ale zatím k MSI jednu věc, a to je ta, že já obecně ten turnaj nemám rád, já jsem se tím netajil ani minule, myslím si, že ten turnaj je trošičku navíc a že to je takovej, jenom taková výplňovka, vyhrát to zase tak moc neznamená, ale v rámci té mety, tak je to zajímavé. Třeba MSI po, pro mě aspoň teď přišlo v docela zajímavý období lolka, kdy my budeme mít právě potom ten přerod do té 12 desítky a teďka máme naposledy to, co se vlastně hraje teďka ještě s těmi novými čempy potom, co bylo vlastně přenervovaní a Felios Jinx. Takže za mě aspoň něco, aspoň v tomhle ohledu si to užiju, ale myslím si, že ten gap, hlavně to hlavně kazí prostě ten gap, jako kdyby tam nebylo to jedno hmm. překvapení, který jsme tam měli, tak sorry, ale koukat na order. Koukat právě na tu Latinskou Ameriku, a to nás ještě ty zápasy čekají. Myslím si, že to bude ještě dělat na plechu. Ale kluci, abych se vás chtěl zeptat, jo. upřímně, myslíte si, že třeba takový order, nebo prostě ty latinsko týmy jsou horší než k -Corp? Myslíte se, že, protože minule se tady probíralo, jestli vítěz EU Masters by měl mít slot v play-inu, já jsem pořád za to, že ne, ale nicméně, jak třeba hodnotíte tu sílu tady těchto latinsko týmů, které jsou nejhorší z těch wildcard regionů? Je to lepší než EU Masters úroveň? Je to horší. To mě to horší. Já si myslím, že týmy EU Masters jsou lepší a ono, že jo, zase z definice těch systémů úplně, i když bych rád třeba viděl ten tým z EU Masters no, takhle na světový stage, tak že ono by to nedávalo smysl, když právě v rámci toho evropského ekosystému ten poslední krok je LC, ale myslím si, že jsou jako horší, že k by se předvedl líp. Asi, asi jo. Asi takhle úrovni síly, order proti k nebo k proti ace, tak by měl jít právě pro francouzský tým. Jo, ale za mě stoprocentně. Za mě by dokonce Order a taky i Latinská Amerika, Ace, za mě by straglili i v té hlavní části EU Master s tím Power Levelem. Já absolutně pochybuju o tom, že by vůbec měla být ta Latinsko-americká liga nebo australská liga a hlavně jako já nevidím ten důvod, proč by to mělo být lepší než LFL, kde doslova máš prostě neskutečný talenty, hráči se zkušenostma z LEC a kde je už ta úroveň, je už ta tradice toho League of Legends, že ono, jako jasně ty australský servery, ten, ten latinskoamerický, ten turecký server a tady ty všechny jako ligy, ty hlavní regiony, tak... Tam je ten problém, že to jsou třeba servery, které i vznikaly později než ty největší servery, ti hráči třeba na nich začali hrát později, ta komunita, ta proscena se tam budovala později. Za mě jsou to týmy, který by Nevím, jestli by třeba uhráli vůbec jako čtvrtfinále, nebo no čtvrtfinále, asi teoreticky, no, no prostě bojovali by. Bojovali záleží, by o playoffy u Masters. To záleží, že jo, který tým zrovna, jaký je ročník a tak, ale, ale jako máš pravdu. Tohle jsou, jsou týmy, které jsou na té u Masters úrovně, je to právě tím, jak skvělou strukturu oproti uh, té světové, že jo, má ta Evropa a jak uh, je tady velká. A kompetitivnost, jak ti hráči mají motivace toho, že půjdou hrát do toho Lecka, že eventuálně fakt budou hrát o velký titul. Zatímco. A je to hlavně příklad uh, za prvé Austrálie a za druhé uh, právě Latinské Ameriky, kdy ta vize tam není. A zvlášť potom, co spousta hráčů i z těchto regionů začala odcházet do Ameriky, tak tyhle regiony byly ponechaný na holičkách a jsou hrozně zanedbaný a jako nemůžou být silný. Myslím si, hmm. že Turecko, Brazílie, to je jiný příběh, že Japonsko, že tyhle regiony žijou svým vlastním životem. OK, není to úplně ideálně a asi nebudou kompetitivní tak stoprocentně, jak by chtěli být, ale pořád mají něco do sebe. Zatímco Latinská Amerika a Oceánie prostě tradičně jsou ty nejhorší wildcard regiony a ještě fakt to, co z nich bylo dobrý, tak jim bylo odebráno. Hmm. Je pravda, že ve chvíli, co třeba ta Austrálie, tak nezabírá import slot pro NA. No právě. Tak v tu chvíli tohle už nechápu. Kdyby se třeba ty úplně nejslabší regiony nějak propojily, klidně, kdyby se nějak navorc upravil ten slot systém, ať klidně Amerika má čtyři sloty místo tří. Pokud by se třeba k ním připojila Latinská Amerika a Brazílie a Austrálie a ta liga by byla nějak udělaná větší za mě. Ale rozhodně nedává smysl, aby ty vlastně měl o ten jeden v uvozovkách NA tým navíc, protože ty můžeš mít pět Australanů v americkém týmu bez jakýhokoliv importa. A je to v pohodě. Takže když už jim sebrali tady tohle importství, tak nechápu, proč stále mají ten slot. Jo, jo, já s tím já souhlasím. Je to za mě zvláštní, uh, taky zvláštní za mě je to, že třeba i ten formát na MSA, jako proč máme prostě dvě skupiny po čtyřek a tu jednu po třech, proč se to prostě nedoplní k jako kýmkoliv za mě. Já, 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 tomu rozumím, pak by si mě, mohl někdo připadat, že jako některý ten region se prostě zvýhodní a tak dále, a já si myslím, jako kdo by si stěžoval. Tam by si vůbec nikdo nestěžoval, to by bylo všem úplně jedno, kdyby se to doplnilo pro atraktivitu právě nějakým týmem hmm. si Masters nebo. Podle mě týmem Stěžovali, hmm. kdyby tam dostali jako třeba druhý síc LPL. Ne, <laughs> to je já, fakt. Koho bys tam, by tam poslal? Já to právě moc nechápu, protože když pošleš špatný tým, tak jakože to nedává smysl, když tam pošleš dobrý tým, tak jak si ho vybral z tohle regionu. To, mm -hmm. jako Hela, podle mě hm. úplně nedává smysl, nemá to dobrý řešení. Jestli se nepletu, tak ono to bylo letos způsobené Ruskem uh, v, rámci, mm -hmm. v rámci toho týmu. A předtím kvůli koroně to bylo Větnam, ne, jestli jo. se nepletu, to znamená, jo, že vždycky někdo vypadl. Takže já tomu jako absolutně rozumím, že ta náhrada není ve stylu, jako máme na to pravidla a víme, co se stane. Tohle prostě nikdo nevěděl, že se dostane, že jo? Bylo to prostě nečekané, nikdo se na to nepřipravoval a je to problematický. Ale prostě mě by se to líbilo, ta pružnost. Já, já To by se dalo vymyslet tím způsobem, že by jo, prostě řekl, hele, tak vypadá nám tady ten tým z Ruska, tak uh, my tam prostě pošleme třeba právě ten uh, tým, který vyhraje EU Masters, ale teď to nesedělo termínově, to má, <laughs> nebo nějaký cosplay jo? Ne, jako to, to samozřejmě nevyšlo termínově, to já prostě rozumím, ale myslím si, že by se to udělat dalo a že by bylo jako lepší vůči tu to, atraktivitě toho formátu, takhle uvidíme 8x order a, a order nám tady je, ještě v, v rámci jako těch hráčů, nevím, jestli jste četli to prohlášení tak uh, oni, že jo, jeli prostě po každý uh, to prolašení, jako no a to, že nás podcení, to bude jich zhouba. My to jeden zbortit prostě tady, a, jako a jak to bude vypadat, no je, je to příšerný. Mm. No je to jako Ty prohlášení některých těch minor regionů byly hodně, aby to zní a, uh, aspoň zase když bych to měl trochu překládnout zase do těch pozitiv, tak uh, zase tady máme že uh, týmy jako uh, Saigon Buffalo a samozřejmě Japonský Detonation FM, který vždycky zabava sledovat týmy z těchhle regionů a ty dokážou dělat. často škody. Naopak uh, zase co co je třeba zať pro zatím velký zklamání, tak jsou ty Talon, kteří jako vůbec asi pro mě jako momentálně největší zklamání MSI z těch prvních dvou dnů. Jo, souhlasím. Tam byl ten výbuch, že jo. Vlastně já jsem tu hru upřímně viděl a jako já tomu nerozumím, čím si to vysvětlujete, takový přejezd. <laughs> tak jo, jako já, ne, já, já nemám tušení, ale já jsem mi na rozdíl od tebe aspoň viděl jenom v záznamu, takže jsem z ní tolik nepochytil, ale jako je to šílený. Hmm. My jsme zase to užili naplno. No. Dneska, dneska za mě ještě PSG dokonce benchnuli Hanabiho. A na Twitteru bylo no. jenom, že naskakuje jejich sub, ale žádný reason. Ale A... Hanabi musel být nemocný. Asi right? Jo. Right? jo. A nebo strašně na tu ze včerejška. Jako podle mě tam že... něco nefunguje v tom týmu. Mm. On to měl frajer vyloženě půlku CSek v matchupu, který si sám vybral. Mm. Mm -hmm. Já nevím, jestli to jako mohlo být tiltem a pak by přišlo takovýhle radikální řešení, ale myslím si, že tam prostě musel být nějaký diskomfort, nějaká nemoc, třeba jetlag nebo cokoliv už ne, že jo, ty týmy tam jsou delší dobu, to už tady nebudeme zkoumat, ale za mě, já souhlasím s Fildou, tohle musel být, musel být nějaký zdravotní problém, ne? Oh. Ale je dost to možný, že se stalo něco podobného jako na Worlds pro tým FPX a taky ze začátku se říkalo, že FPX drahují prostě tragicky, že, se, že nikdo neví, co se děje a pak se zjistilo, že ty Jan vlastně nemohl ani pomalu kliknout na myš, no. bez toho, až by měl celým tělem že jo? A Odo taky, hrál celou dobu na Painkillers, takže vlastně dva týmy v té skupině byly úplně oslabený, byly to ty dva týmy, které nepostoupili a vlastně to vzešlo najevo až zpětně, až potom se týmy vyjadřovaly, takže možná ještě počkat a taky tohle klidně mohlo nějak nabourat tu, tu morálku v týmu a už se to mohlo víc i včera, pokud třeba Hanabi fakt nemohl hrát, bylo mu blbět celou hru a ostatní prostě neměli tolik energie, tak možná proto přišla teďka ta náhrada. Hmm. Jo, já si myslím, že něco takového tam prostě být muselo. Uvidíme třeba, to oficiální vyjádření přijde, za mě je tohle hodně nestandardní a zvláštní situace, vzhledem k tomu včerejšímu zápasu, protože tam můžeme domýšlet milion temných scénářů pro PSG, ale nebudeme to tedy dělat. Je to pro vás mimochodem asi ten zatím nejzajímavější zápas, co na MSI byl, protože pro mě vlastně nebyl zatím žádný, který by třeba mě víc šokoval, který by víc uh, byl právě v tomhle zajímavý. Třeba u tureckého týmu, tam jsem si říkal, že by to klidně mohl být flip z PSG. Tam mě jako zas to dnešní jejich vítězství tolik nepřekvapuje. Uh, Týván, okay. tak... Uh, ale pro mě možná asi největší překvapení fakt byl dnešní T1. Já jsem takový stomp, nebo viděli jste někdy takový stomp na takovýhle úrovni, na úplně svět, největší světový stage? To bylo až směšný, jako Kerry asi z nich absolutně dělal směšný. legraci. On tam, on tam takhle seděl v židli a, a po každý byl na ní záběr, potom tom, co naběhl do báze s tím Wukongem, jak se směje. a on to udělal třikrát po sobě. <laughs> jako ten borec se nudil doslova. No hmm. On tam kliknul a běžel. Ne, bylo to hrozný, jakože bylo to i dost zvláštní na komentování zápas, ve kterým. Jeden, den, jeden, jeden tým dělá dobrý den z toho druhýho, jako tam fakt nejde říct nic jiného, ještě jak jim to všechno vycházelo úplně perfektně, do těch milimetrů to vypadalo, mi že je prostě vykonstruovaný zápas, jako jenom prezentace té korejské dominace, nic větší, nic jiného, jako, já to nechápu, co se to stalo, bylo hrozně zvláštní, ale nevím, jestli to byl zápas, který bych vypíchnul, podle mě G2, co dneska zvládli zahodit hru proti EG a pak jak šli vyhráli no. zpátky, byl taky docela banker. <laughs> to bylo <super>. crazy. <laughs> to byl asi nej, nejstupidnější baron Trout, co jsem jako viděl na téhle úrovni za dlouhou dobu. Mm -hmm. Honzo, co ty? Uh, za mě asi ty hry mezi Saigon Buffalo Detonation Focus Me. Uh, myslím že dneska byla asi celkově nejvíc zajímavá hra. A kdybych měl odpovědět, jestli jsem někdy viděl na podobné úrovni jako, jako obdobný stomp, tak bych řekl, že G2 proti tým Liquid 2019 finále MSI. To byla nejrychlejší BO3, a teda BO5, že jo, ale bylo to jako rychlých 3-0, tak tam to taky byly jako šílený stompy od G2 na Mid-Season Invitational. A to je tak jako maximum, kde si pamatuju. Opravdu úroveň tady těchhle zápasů a tam ty celky měly být trochu vyrovnaný, Ale já jsem fakt fanoušek, asi teďka Saigon Buffalo a Detonation Focus Me, ti mají úplně uh, zábavný, vyrovnaný hry, anebo mm -hmm. i ti Red Gennets uh, nevypadaly tak zle. Mm -hmm. Problém je, že pokud ty prostě máš v jedné skupině T1, RNG a g 2 ve třetí, tak tyhle dobrý týmy se mezi sebou nepotkají a potkají se až ty Rumble Stage a fakt jsou to rychlovky, takže ona ta flow dne je taková divná. A celkově zatím na mě ten play-in nepůsobí tak dobře. Mm -hmm. jo, jo, pro, pro mě DFM, Saigon Buffalo, já taky půjdu s mm. Honzou, protože jsou zrovna jedné z těch právě minor regionů, který mě hodně baví sledovat a jak jsem říkal, tyhle vlastně uh, regiony měly už úspěch nějak historicky a je, vždycky je potřeba nějak respektovat. Ta hra mezi nimi byla zajímavá a je třeba ten uh, první den, kdy Saigon Buffalo trochu potrápili T1 v té early game, když pak stejně jako dostali na zadek, taky to bylo takový aspoň ozvláštění toho zápasu, že to prostě vlastně nebyl jenom jednostranný přejezd od T1, ale že vlastně Saigon Buffalo tam brali nějaký killy, Fedley Game byl tam no. uh, Tristana Pick, který zafungoval sp společně s Alistarem, který fungoval dost sympaticky, takže i tohle je prostě zábavný a to je aspoň, jak říkám, to je ta druhá strana mence, když tady máme nějaký regiony, který jako fakt víme, že jako to nějak si to odřou a jako asi budou rádi, že třeba odejdou s jednou jedinou výhrou proti nějakému slabšímu oponentovi, tak pak jsou tady tyhle týmy, které jako můžou mít ty zajímavé hry a třeba i ty favority potrápit a nějaké hry, dejme vyhrát. Jo, já souhlasím hlavně s tou částí toho flow toho turnaje, ale já bych tady zase hrozně rozjížděl ten svůj rent na to, jak nemám rád MSI, já myslím, že už to jako nikoho nebaví. Ale já, já, nebaví. já prostě jako, baví? Řekl někdo baví? Nebaví, říkám. Ne, já Sakra! Právě tě, to, já vím, že ty jsi to říkal Ehh. právě, v naději, že někdo řekne, ne, Dávku nebo No právě. Bolství. Dej no, právě. nám rent na MSI, ale By byl jako jako, je to M3. mezinárodní turnaj, je to plain fáze jak říkal Honza tu větu, tak uh, myslím, že ho může zopakovat ještě jednou pro všechny. Ale ne, klidně jinak. Uh, baví tě play-in na Worlds? Mě <laughs> prostě třeba jako nebaví ani play-in na Worlds kvůli tady téhle diverzi. Mě strašně nebaví baví play-in na Worlds. Play-in na play Worlds play world je občas jako extrémně zajímavý, tam se dějou překvapení, tam za, za, prvé, za druhé tam prostě ty týmy, které jedou z těch silných lik, ale z těch čtvrtých, třetích sídů, tak mental boomují, protože jsou nervózní, protože se třeba na ty třetí, čtvrtý místa dostali poprvé, dostali se tam nějakou náhodou, třeba, já, já, já to řeknu, já se na to nestydím, já jsem fanoušek Mad Lions, když tam byli Češi, fandil jsem jim, ale Medlions se tam dostali po online splitu, a byli úplně zmatení, vůbec nevěděli, co tam mají dělat, že jo, jako na, v tom plénu a prostě absolutně vyhořeli. Vždyť tam, tam kompletně uh, já vždycky každý díl mimochodem zapomenu jméno toho jejich junglera, tak mi ho zase někdo připomeňte. Shadow. Shadow, Shadow děkuju. Shadow ten a tam absolutně netušil prostě, jak se na té klávesnici kliká no, na tom plane A da další takové věci se tam dějí, jako mě hrozně baví plane. Já ty že jo, no, souhlasím, protože no, hlavně prostě... ten format, to je mm. nejgeniálnější formát, co kde jde tu dělal. Jo, to je úplně, já jsem z toho nadšený, jak, je tam, jak se ty skupiny pak krosnou jak je to celý udělaný. Mm -hmm. Myslím si, že je to jako skvěle vymyšlený. Jasně. A, tak a hlavně na těch skupinách záleží, že jo. Že v těch skupinách je už vypadnou jen... hráči, všechno se tam děje prostě. A tak je to turna jiného kalibru, <laughs> že jo. Prostě tam máš vyrovnaný týmy, víceméně. Tady vyloženě máš play-in týmy, které tam mají být, a máš tam vítěze Worlds. Jako je to retardovaný trošku, tady ta play-in fáze uh, MSI, ale ale je to tak, jakože je to kratší turnaj a já myslím, že si to přetrpíme. Zase vidět v parádě dominovat T1 RNG má něco do sebe a i G2 jo potom vypadají dobře chvíli. Ale <laughs> možná... Než se potkají s Aziatama. Možná prostě dát tady ty T1, RNG, G2 do té main stage a nechat play in týmy se pomlátit o ty poslední dvě, tři postupové okay. místa. To se já si myslím, že je jediná změna, kterou bych jako MSI uznal jako k lepšímu. Že ono s tím moc jako jinak jebat nejde, když tam máš fakt jako ty, jenom ty top pětničky z daného regionu. No ale hmm. jak, jako nesouhlasím, ty nemůžeš poslat top čtyřku a nechat zbytek se posrat, No, dobrý, pohodě, ne, jakoby, my jsme četli ty první, po práci chtěl říct zaprvé, a, a za prvé, a, ale za druhé, tohle, tohle, tohle Fildo je samozřejmě otevřený podcast, my jsme tady za sebe, my tady můžeme mluvit prostě, říkat úplně cokoliv, takže to je úplně v pořádku. Já, já jsem, já jsem zvyklý, že se vždycky jednou za čas přeřeknu na kástu, říkám si ty, logo, já jsem no. úplně idiot jak se mi to může stát, tak tohle byl jeden z těch momentů. Nechtěl jsem říct, že proč by měli být PSG Talon nebo Gigabyte Marines, kdyby tady byli tým, co se bude rovat s těma play-in v týmama. A zase jakoby tam bude ta struktura, kdy jsou tam týmy jako Turecko, Brazílie, který můžu, jako Japonsko, který můžu zazlobit. A opravdu ty jediný dva bottom tier týmy jsou Order a Ace, který nejsou tak hrozní. A za mě stojí to my tak jak máme, protože. Uh, OK, order je smolnej, že hraje ve skupině, ve které má Ameriku a Evropu. Ale tak Ace jako dost možná nejhorší z těch regionů dostal jako klepec od nejlepšího týmu na světě, šer sure, v pohodě. Ha? Ale počkej, co, co, co jsi to řekl právě? Druhého tý, nejlepšího týmu na světě, to <laughs> jsi že <jste> <laughs> Pokračuj, dobrý, já na to zapomenu. <laughs> Ale myslím si, že jako proti těm ostatním válkám regionům budou mít aspoň maličko šanci a už to bude koukatelnější. Jako jo, je to blbý, ale není to, podle mě to není za prvé u Master z toho důvodu, že tady si nehrajeme na to, že jsme poslali třetí CD a že ty tady mohou něco uhrát. A za druhé prostě tým Fantasma a Spol jako úplně hrozný hry proti vyloženě úplně všem. Hmm. Já, já mě... Se do U Master, Ne, že? já se budu, Ještě, já právě ne? na U Master dneska přejdem a ty já hnedka budu bránit, že jo? Takže to je, jako, to je takový prequel. Ale ne, jakoby, Ajo, tak... já prostě mám ten problém se MSI i v tom, že tam je jenom jeden tým z toho každého regionu, je takový show v těch regionů prostě, Kdyby tam bylo těch týmů více, to za mě urvíc určující. A my se so o tom bavili. Já s so jako vaše argumenty respektuju. Je to hrozný turnaj, pojďme dál. Teď se tedy posuneme. <laughs> Líbí, jak využil ty pří... jak fakt využil z té příležitosti. My jsme řekli, že nás to nezajímá. A on to tam stejně musel někam jako narvat. Ale to je ta výhoda toho, kdo přepíná scény. Dívej, boom, transition. Tak, máme tam EU Masters. <laughs> Pojďme na další téma. EU Masters skončili. Pojďme si to jenom rychle zhrnout. Už jsme vlastně k EU Masters tady řekli dost. Za mě turnaj, který víceméně byl, je turnajem trošičku zklamání v rámci toho, že asi nedoručil, to, co jsme o toho turné úplně očekávali, ale na druhou stranu zase, že by to byla nějaká nuda, nebo že bychom nějak neměli napsané ty příběhy, tak to se za mě úplně nestalo, myslím si, že aspoň nějaký pozitiv asi z toho odneseme, ve finále tedy karmín Kor porazil DLC. No a to v finále, tak jsme s Tomem vlastně komentovali a říkali jsme, že v rámci toho zápasu prvního, tak potom, co tam LDLC docela uh, využili, ne že kontrolovaně přejeli, ale využili právě chyby Karmín Korb a jmenovitě chyby Reklase k tomu, aby vyhráli, a jak jsme si říkali, aha, tak uh, tady měli teoreticky Karmín Korb vyhrá, vyhráli LDLC, tady už to půjde z Casey z kopce ale KC pak absolutně využili to, že LDLC z nějakého důvodu byly rozklepaní, úplně ztratili kontrolu na tou sérií. Na e, najednou to byli ti zkušení hráči, byl to Cabo, byl to Rekles, kteří doma Seiken, zahrál úplně fantastickou sérii. Seiken první hráč v historii, který má tři tituly EU Masters. Kluci, jak jste vnímali? EU Masters a jak jste spokojení s výsledkem, protože za mě, kdybych řekl minulý rok, že vyhráli Casey, tak z toho mám radost. Tak to je úplný nesmysl. A když to říkám letos, tak to myslím úplně vážně. A za mě jako je nakonec paráda, že ten příběh karmík napsali. Třeba Filva, jako sedí vedle mě druhé, víš, tak zase... Okay, zase tak ty... Hele, zase byla porada pořádku, už jsme to řešili minule, jo? Vždycky ne, ne, to tak ne, máš, máš pravdu, máš pravdu, <laughs> nikoho si nejmenoval na řadě, je Fortanu. Hele, ten příběh... Já jsem rád, že se karmíní zvedli, měl jsem o ně velký strach, jak šli vůbec do té play-in fáze a zahrali fantasticky. Byl jsem vyvedený z omelu a jako přeju jim to. Přeju to Kabošardovi, přeju to Reklesovi i tím novým nadělným hráčům. Jsem zvědav, jak se ujmou 1-1-3 na vyšších ligách a samozřejmě i support, jak jim to půjde. LDLC, jo, oh, jako pochybili v tom finále, ale do té doby měli čistý run, a vypadaly taky hodně dobře, což je zase shoutout Akovi, který se prostě vrátil z Ameriky a zahrál velmi solidní lolko. Mm -hmm. A mám teďka už začít rentovat, ne u Masters, nebo ještě mám dát? Ne, dej ještě prostor, u prostor, u prostor rentík je si dáme nakonec. Dobř, <laughs> <laughs> je to tvoje. E, jo, jo. E, za mě, mě se taky líbil ten příběh e, Casey. Škoda, že třeba ten reverse sweep v tom semíčku byl fakt jako asi nejvíce jako takový línej reverse sweep, co já jsem v životě viděl. To byl jako nejméně hype reverse sweep, co jsem takhle jako mohl komentovat, yep. a nebo je celkově sledovat takže to je trochu škoda. Já dám jenom je takový, behind, jako the scenes, já dám takový uh -huh. behind the scenes, uh, scenes fact jako s Tomem, jenom takhle, abych tě na chvilku přerušil, uh, že uh, my jsme s Tomem asi nebyli nikdy víc vyčerpaní uh, emočně a psychicky a zklamaní z reverse sweepu, <laughs> jako jsme byli no. z téhle semifinalové série, která nás úplně mentálně rozbila. To nebylo jako, že o oh, můj bože, jaký Casey dávají reverse to bylo. Jo, a ty to, to, to by teďka dostanou třeba do sebou, dobře, no. Tak, hotovo, no. <laughs> Casey jdou do finále. Tak to bylo, bohužel. Takže to bylo trochu škoda. Ale jo, to finále bylo zajímavější, aspoň když vlastně ty čtvrtfinálové duely, taky byly takový kolikrát podle předpokladů, kolikrát uh, zase se to úplně otočilo, třeba v případě Egorou, kteří přijeli Bifrost, tak aspoň to finále mělo zajímavý start. Ale pak LDLC opravdu doplatila na ty zkušenosti, KC byl jako doma a prostě Seiken, Ejka, uh, hlavně teda Seiken, to je jako neskorošná hřída, uh, co nám Seiken předvádí na EU jo, ty, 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 ty tři tituly. Takže jak uh, jsme se bavili, tak Seiken za mě co nejdřív do LEC a pokud ti nepůjde hnedka do LEC, tak pak až s KC, pokud ti tam bude to rozšíření na 12 týmu, protože tohle je jako midař, který si zaslouží hrát v tu nejvyšší evropskou soutěž a vlastně je Eka třeba s LDLC, protože tihle dva hráči jako nám předvedli fakt skvělý turnaj. Já jenom navážu na to. Já jsem viděl dneska nebo včera. Teď já mám trochu pomatený režim, ale viděl jsem rumor, <laughs> že už jako se nějak dohodli. Karmín Kor, a že už to pomalu, ale jistě začíná být oficiální, buď že odkoupí odkoupí slot, anebo že tam půjdou jako další. Ale. <laughs> Je Ale jenom, jenom něco jsem jako rychle si proježil na Twitter a viděl jsem, že K-Corp jsou fakt blízko tomu, aby se tam dostali. A pokud to tak bude, tak já věřím, že kluci spolu zůstanou a půjdou takhle spolu. Uh, už jenom z toho důvodu, že uh, já teda jsem to K-Corp přál už od jejich spletu jedna, takže já jsem jako velký fanoušek Carmine Corp View Masters, co je, jsem i rád, že vlastně mají ten back to back to back, to back titul a myslím si, že pro ně bude lepší zůstat v téhle skvadře, protože máš vlastně Kaba a Reklase jako ty zatraceně zkušený hráče, sejkná něco jako middle, a teď nemyslím jako, že midlaner, ale něco jako mezi zkušeným a talentovaným a Hunter a Vaman Free potřebuje ještě nazbírat pár zkušeností. A já si myslím, že tohle je ideální mix, se kterým můžeš jít zničit LC. Ale potřebuješ třeba ještě ten jeden půl rok navíc a proto si myslím, že kdyby už management KCO věděl, že uh, na jaře jdou do Dolecka a dali všem pěti nabídku, že budou v tom týmu, tak uh, se nikdo z nich nebude stěžovat mm. a ještě v KKO no. zůstanou. Nicméně, abych ještě tady uh, zodpověděl, jsem spokojený s výsledkem ano, uh, i ne. Myslím si, že nebo jsem spokojený. Moje očekávání to naplnilo LFL, byly tři týmy ze čtyř uh, prostě v playoffs. Uh, nebudu hodnotit ty samotné hry, ale spíš síly těch regionů. Uh, zklamaný jsem byl asi z X7 a Fnatic TQ, ale nebo spíš za mě největší zklamání, ne, že by byli Fanatic TQ, já jsem jim absolutně nefandil, takže je mi úplně jedno a jsem rád, že vypadli brzo, ale za mě největší zklamání je celkově LVP. Ten region byl tragický. Bizoni mm. byli jeden z nejslabších týmů, který kdy LVP poslalo na European Masters, nemluvě o Barceloně, kteří vypadli strašně brzo a a se to bylo i tím, že vlastně celá ta LVP přišla o spoustu hráčů. Teď když už se podíváme na nějaký rumors, tak se tam tvoří neskuteční týmy vrací se Italion Staniol, Jizuke a vypadá to, že LVP bude zpátky vykupovat ty hráče, tak spíš bych byl radši, kdyby ty Masters prostě byly trochu vyrovnanější, protože co si budem, kdyby BDSA nepředvedli z nějakého důvodu tak špatný výkon, tak jsou čtyři LFL týmy ve čtvrtfinále a to prostě není dobrý. To, to prostě znamená, že ta liga je až moc napřed, není to zdravý a vlastně pro nikoho jiného nemá cenu hrát nikde jinde. A pak už uh, tady budeme motat v nějakých kruzích, že třeba Carmín Corp, way a Vitality B byli v play-inu. Tož uh, asi, když hmm. si potom vzpomeneme, že taková fantasma byla v main stage, tak uh, Tleskám. A You hmm. Masters, za mě ten třetí seeding, za mě to rozložení seedu nedává vůbec žádný smysl a můžu asi předat uh, plivání na EU Masters tady nahoru. <laughs> <laughs> no jestli se řekl líbilo, že ty řekl Italian Staniol, tak to by byl italská ta alobalová folie, že jo? To by byl krásný obrázek, co by mohl vzniknout. <laughs> <laughs> True that. Fildo, rent time! Uh. Jako, bylo to hrozný úplně leto. Já, já, asi nejhorší takhle turnaj co jsem jako celý komentoval a z pohledu komentátora a diváka jako ten EU Masters má hrozně moc problémů v rámci zajímavosti a myslím si, myslím si že letos se to zase ukázalo, ukázali se ještě k tomu další slabiny pro nás jako český diváky my jsme přišli o důvod to sledovat hned po tom, co vypadli Entropik, že neměli jsme českýho zástupce, a což jako reálně můžeme blamovat ten systém, protože spousta z nás si myslí, že nějaká fantazma nebo červená hvězda by jako neměla šanci proti Entropiku a jako není fér, že oni dostali ten třetí sít a kluci z Entropiku měli smůlu na to, co potkali, vypadli v play no to mně přijde dost jako hloupý, dál uh, sledovat hráče, jako koho to jako, zajímá takhle z českých lidí jako hrozně málo, že jo jako, to nadšení do těch regionů uh, je malý, ty můžeš sledovat třeba Vondra, jak se mu dařit OK, Randomovi, reklesovi. ale potom zbytek těch men už uh, tě tolik uh, nezajímá produkce EU Masters je taková jako hrozně, mně přijde, že basic že se o nic nesnaží a já chápu, že to je účel ale to potom nenaláká ty, ty nový fanoušky jenom na to, že třeba, hele, to je zajímavá produkce, oni tady dělají něco jinak, dělají tady něco zajímavé. Prostě pořád je tam to nejdůležitější, ty zápasy, který spoustu lidí nenatchne. No a to, že to je potom dominance jednoho regionu, to třeba může dát důvod francouzským fanouškům být do toho nadšení. A když já jsem se měl zamýšlet nad tím, proč já jako český fanoušek bych chtěl v tom v zaplněným kalendáři těma LoL turnajema, teďka místo toho, že si dám pauzu a budu dělat něco jiného, tak budu aktivně sledovat EU Masters, tak to bylo fakt hrozně těžké pro mě najít. Mm -hmm. mm. Jo, já s mnoha pointama tady souhlasím, ačkoliv já prostě mám strašně rád EU Masters jako turnaj, jako koncept. Hrozně mě to baví, to srovnávání těch lik z, právě v rámci těch zemí a z těch úrovních, tak to? Bylo... No, prosím, prosím, povídej. Promiň, já ti od toho skočím no. agresivně, jako fakt zletí to vyrvu to slovo. Ale my jsme nedostali žádný porovnání Minerally. My mm -hmm. víme úplný prd o tom, mm -hmm. jak jsou ty Minerallygy nastakované. Jo, tam jsem jel. Mm -hmm. a víme, že Francie je lepší než kdokoliv jiný. Jo, jo. Ne, tam jsem tak. šel, s toho bylo přesně souhlasím, to je právě ono. Já jsem Promiň. se jako hrozně těšil, ne, to je v pořádku, já jsem, já jsem se na to právě hrozně těšil. Jako když já začnu mluvit u YouMasters, je tam pořád těch 60% šancí že to budu bránit, že jo? Takže si do toho zasáhl správně. <laughs> Ale já s tím souhlasím, protože Uh, přesně jak říkáš. My jsme se dozvěděli, že aha, ne, tak měli jsme pravdu. To, co si tady myslel 99% lidí, tak je pravda a Francie opravdu je tím nejlepším regionem. Aha, Německo a Španělsko jsou na ústupu. To si taky myslel 99% lidí a měli pravdu, takže tady souhlasíme. No a aha, NLC očividně není zas tak dobrá, aby dosáhla ještě tomu hypeu, Tak to třeba byla možná taková malá novinka, ale věděli jsme prostě, že NLC stejně jako je region, který by pořád ještě neměl být mezi těmi úplně top region nebo na úrovni LFL, že jo. Ale prostě tam to bylo to zklamání, no. No a jako čiští fanoušci jsme nedostali letos prostě nic, což je samozřejmě velká smůla, ale tak to nevadí. Uh, potom v rámci fanoušků třeba dobrýho lolka, tak jsme to taky upřímně se dostali, bylo tam strašně moc těch prázdných zápasů. Ty série byly hrozný. Ty, jako to byly nejhorší bo pětky uh, Playoffový, co prostě existovali, ono. to je právě My s Tomem jako komentujeme, jak Carmín Corp uh, reverse půj semifinál EU Masters a je to tak ubíjející, protože jejich oponent jim to prostě dává zadarmo a i kdyby se na to zaplatili, když vedli 2-0, kdyby to kompletně prodali. Samozřejmě tady si dělám srandu, ale je to prostě absolutně, absolutně legrační. A to v finále, jako nebylo špatný. Ale to nebylo dobrý finále, LDLC taky nic nehrálo, oni první hru vyhráli na chybu Reklese, který to tam z nějakého důvodu seběhl midem a flashnul po enemy junglerovi, který ho nezabil a pak prostě začali prohrát všechny ty hry. Ty, jo, ty drafty mimochodem ve finále. Co to od LLC bylo? Oni doslova v té čtvrtý hře ani jako oni, oni odevzdali tu šanci vyhrát v draftu, teď oni přece prostě nekoncepčně pracovali absolutně s tou adaptací v rámci té série. Nebylo to důvod. Ale já třeba bych ještě teda tady vzal Davčově z plusy, že je to tvůj velmi oblíbený turnaj a budu to trochu mířit teď i na Toma, protože my jsme s Tomem začínali komentovat EU Masters. To byl můj úplně první turnaj, nebo jako druhý, ale z toho před turnaje, tak jsem odkomentoval jednu hru, takže to nepočítám. Jo. A byl to vlastně jeden z těch mých prvních turnajů a vlastně jsem komentoval snad posledních šest European Masters, většinou od začátku do samotného konce. A Fakt, já souhlasím s tím, že jsem byl velký obhájce tohohle turnaje. Vždycky jsem říkal, že je to můj velmi oblíbený turné. Já jsem se těšil, až budou European Masters, ale ne na ten play-in, ani ne tolik na český týmy, ale na ty silné regiony. Nicméně tahle poslední sezóna byla fakt otřesná. A uh, i když já jsem taky velký fanoušek EU Masters, tak tyhle za mě byl fakt, uh, když bych měl seřadit všechny European Masters, všechny klidně turné, tak tohle byl nejhorší turné, který snad kdy byl. A, Nevím, jestli to bylo kvůli té takové divné metě, uh, která se prostě táhne už zatraceně dlouho, nebylo tam nic nového, Což třeba taky ještě zpátky k tomu MSI, tak je dobrý, že ten mid-season patch tak nám přivede nějakou změnu. Takže aspoň tam máš nějaký to oživení, jak jsme se o tom bavili. Ale ty EU Masters, teďka na jaře, to byla se nejvíc táhlá meta na světě, která byla strašně nudná. Hrála hmm. se jenom Ahri Leblanc, na, Aphelios Jinx na každé lince ty čtyři čempiony. Jarvan, Voliber, Jace a třeba Nautilus Leona. To byla celá tvoje meta, kde jsi zhandshakoval tyhle čempy a jsem tam někdo vzal záju, pochopil, že se do toho dá hrát Miss Fortune, dacol A za mě tyhle EU Masters, i když jsem fakt ten turnaj měl rád, začínal jsem na něj, tak byly hrozný. A klidně, jestli Tome, můžeš ty ještě pohodnotit tvůj pohled, protože ty taky máš za sebou třeba 6-7 EU Masters. Je to je to úplně to stejný. Myslím si, že jako já úplně nemám až zase tak dobrou paměť, jako už nějaký ty roky zpátky, co jsme komentovali hodně dávno, ale nikdy jsem jako nebyl opravdu tak zklamaný a tak smutný z toho průběhu, jak už ty, uh, že Mine Regiony dostaly na zadek, ty bo které vůbec nenaplnily očekávání a i když měli mít velký hype, tak ho nakonec uh, třeba neměli a končilo plno těch zápasů jako hrozně zvláštně a k tomu ještě vlastně ta stabilní meta, kde jasný, asi už ta meta jako byla nějak zase vyřešena, ale taky mě přišlo, že týmy jako mohly trochu víc s tím pracovat, i když samozřejmě teďka máme jako kontrast MSI, kde byly už nějaký větší peče a větší změny, takže tam se ta meta změnila, ale taky mě přišlo, že to bylo až moc jako stale, ty volby čampů, že se týmy trochu bály jako do toho trošku vymýšlet něco nového, takže všechno toho dohromady. Tak si myslím, že to byl jako, je to taková, že to zanechalo ve mně asi jako nejvíc takový pocit, jak to se mnou nehlulo, kromě jako toho hezkého příběhu KC, což je pro mě osobně asi jako highlight toho všeho a jak třeba hráli někteří ti nejlepší hráči, jako jsou jako a jako tak a, tam jako pro mě ty pěkné věci ve směs jako končí, no. hmm. Tak jo, tak jsme si zastěžovali ještě na EU Masters. Tímhle by měla končit tedy naše uh, asi rentovací chvilička. Já tady ještě mrknu, jestli jako nemáme úplně na co nadát, ale myslím si, že už ne. Že jako to, tohle by stačilo, kluci, ne? Vyloženě jako Dobry. si myslím, že bych byl schopný rentovat na každý téma, co nás ještě čeká. Tak Filda bude rentovat na každý téma, každopádně v rámci naší spolupráce s naším mediálním partnerem a partnerským webem esport.saska.cz. Tak jsem tento týden napsal já článek, čtyři zklamání a dva příběhy, jaké byly EU Master Spring 2022. Na ten článek je odkaz dole v popisku a budu určitě rádi, se ho přečtete a myslím si, že možná budete potom mít nějaký nový pohled, protože já jsem tam nejen rentoval, ale samozřejmě ty čtyři zklamání jsem tam popsal, ale popsal jsem i tam ty dva příběhy, které mě na tom zaujaly, jestli chcete vidět, jaké tak se na to určitě mrkněte a ten článek tedy můžete potom i nějak přebrat po svém a říct si třeba, jaký byly ty vaše zklamání, vaše příběhy z těchto EU Masters. No a my teď půjdeme na další téma a tím tématem bude zase přestupy, protože už nám to opět běží, máme novinky. Můžeme už říct, že to máme potvrzený, že Nisky už je hotový, je ve Fnatic, už to není rumor, už se to opravdu stalo, za mě obrovská paráda, já s to mám velikou radost. A že tedy máme Nisky of Mad Lions. Tenhle přestup s Fnatic tak je za mě zatím asi tím největším a nejdůležitějším i v rámci toho, že Mad Lions může vrátit do těch vrchních hmm. příček a k těm top týmům. Ale děje se víc věcí. Honzo, co je zatím pro tebe to nejzajímavější? A Myslím si, že nejzajímavější je rumor ohledně self-made a pryč, že by Haru měl naskočit do Vitality, když to si myslím, že úplně neprojde. A jediný fakt jako relevantní, tak je za mě, protože takhle, já co trošku tuším, tak je, že Fnatic zde dělat nebudou. Takže Elio já nepůjde do, do týmu Fnatic, Fnatic zůstanou kompletní. A tedy jediná relevantní zina je ten Nisky, protože jestli se mě ptáš, třeba na Astralis, to je nejvíc garbage roztrkám oni, oni vyloženě vyhodí tři voštapery a vemou další tři voštapery. A jako jo, já fakt asi budu jako Felda, na každém tom tématu najdu něco, na co se bude dát dívat prostě z patra a můžeš na to trošku plivnout. Ale Astralis prostě dělají úplnou blbost. Znovu, proč by někdo sakra bral vizi do svého týmu. White Knight byl snad jediný, který tam performoval relativně dobře a vizičačům je tak 50? Nebo, jako, <laughs> <laughs> jako, sorry. Potom zerkse, který byl v Evropě dobrý, ale v Americe taky. Prostě dostal NA Treatment, třesnej hráč. A pak vemeš nějakého Yonggonga, který jo, v životě jsem hodně neslyšel. <laughs> já jako, já to nevím, random. co to, to je. To který byl osmý v yep. Challenger z Korea. Jako, sorry, ale to je já. prostě druhý ačany hlavně, <laughs> pro Astralis, protože já bych čekal, že chceš jako nabrat nějakou synergii s domácíma hráčema, ale plácnout tam jako nějaký random korejce, to podle mě má potenciál na to být jenom jako ještě horší, protože to bude jako ještě větší guláš pak v tom týmu. No ale víš co, kdybych si měl tipnout na nějakého skauta talentu, tak si netipnu na skauta talentu Astralis, jako že udělá dobrou práci. <laughs> jako nechci no, nikomu a jako je v tom, že dělá špatnou práci, no, takže tomu jako uznám, no. <laughs> Podle mě to je recept na desátý místo a strajc opravdu dělají všechno ve svých silách, aby o tenhle prestižní titul nepřišli. <laughs> jo je to strašně zvláštní já tomu taky jako nechci nechci úplně rozumět, každopádně máme tedy ještě z těch přestupů nebo z těch zajímavých tak už jsme říkali, že o Rikra, který jde do BDS Academy takže trošku se nám zase rozšíří ten půl v rámci potenciálu EU Masters hráči se zkušenostmi a co pak ještě Zanzara který šel do Misfits Premier to je taky za mě zajímavá příležitost pro něj jak dál pokračovat z profi hraní a ne úplně klesnou, já jsem se trošku bál o Zanzaru, že by mohl skončit hůř, než třeba v Mispis Premier, tak si vlastně myslím, že může být spokojený. No a co ten Haru ve Vitality, co vlastně, ty říkáš, že to neklapne, že by tam měl tedy zůstat pořád selfmade, hlavně On to je docela, jestli se nepletu čerstvý rumor, nebo ne čerstvý, je to pár dnů dozadu. Jenomže Selfmade na Twitteru byl, myslím, announced, že nám prodloužili tu smlouvu, ne? Do 2024 nebo něco takového? tak to sice bylo, že jo, ale to, to už, to se to je takový Twitter incident klasický, že jako prodloužení smlouvy a najednou za měsíc, no tak tohle ráž jde nakonec ven. Takže jako ono to sice bylo, jako mě by to osobně zaskočilo, protože já jsem si myslel, že tam fakt přijde jenom ta změna rostru a Vitality zkusí to právě s tou novou coaching staff, ale ještě změnit jungle na Haru a jako Haru jako dobrý hráč, ale já si nemyslím, že tohle je jako situace. Self-made was the problem, ale minimálně by to zase jako naplňovalo ten meme, jak uh, jednu dobu každý šetku házel self-made -a, a ještě se všichni z toho dělali srandu, tak, takhle vyhodit self-made. Já si nemyslím, že to je dobrý znutí. Samozřejmě do toho nevidím jako do pozadí, a jestli self-made jako nějak narušoval tu pracovní morálku a takhle, jako, uh, tak to samozřejmě je pochopitelné, ale jako čistě jenom z hráčského hlediska já si nemyslím, že tohle je jako dobrý move. Mm. No. Já si myslím, že Selfmade má playstyle, kde hraje hodně na sebe a Vitality můžou jít, protože budou mít Sixman roster. Uh, Haru je na to zvyklý, že jo, teď úplně s, Sixman roster vlastně vyhrál World. Mm -hmm. Tak uh, Haru by prostě hrál toho Jarvana, Zenza, Volibera pro svůj tým. A když by se shiftnula meta na nějaký carry jungler, co by více dělo selfmadeovi, tak zase můžou sáhnout po selfmadeovi. Tohle si myslím, že je jako jediný logický uh, krok a taky si nemyslím, že by to byla nutně jenom self-madeová chyba, ale chyba jeho playstylu, který prostě není momentální metě dobrý. Já mm -hmm. se že to je ještě větší zmatek jako v tom týmu. Protože mi přišlo, že Vitality ty byly celý split zmatení a teďka jako ještě jít, jako na papíře to zní jako sympaticky, prostě vlastně Sixman sixman roster s dvěma junglerma, co mají odlišný playstyle, ale podle mě jako Vitality, problémy Vitality byly úplně někde jiný, a když jako jasný, Selfmite není určitě hotový hráč a má plnou nedostatku a je to tak trošku jako YOLO, někde takový jako coin flip, to prostě vlastně známe, tak uh, řekl bych, že to byl jenom, to je jenom jako povrch toho ledovce, co měli Vitality za problémy a jak vlastně oni nich nešel vidět žádný pořádný vývoj skrz ten celý split, takže já bych tuhle myšlenku asi nepodpořil. Jako já si myslím, že Vitality, pokud jako si myslí, že jim to haru jako nějak zachrání, bude to lepší, tak já si myslím, že to možná pomůže, ale že furt jako je potřeba vyřešit i ty další věci kolem, že to nebyl prostě jenom jungle issue. Mm -hmm. Borci, zapněte si lolko, kdo můžete mimochodem, to je jenom jako taková věc uh, takhle během téhle chvíle, ale my budeme mezi tím pokračovat dál, chci se totiž zeptat Honzíka, když ho tady máme, protože Honza ten by mohl mít nějaký insight do naší scény jak to zatím vidíš s tím přestupákem u nás uh, v Hitpoint Masters protože pořád je ještě docela ticho něco se plánuje, my všichni se asi často bavíme s uh, lidma v rámci scény, třeba s nějakým managementem já jsem tady minule naznačoval něco co s DNA, s a tak dále. Aha. Ale jaký je tvůj pohled a je třeba něco, co ty vyloženě očekáváš v rámci těch Oči, já jsem slyšel největší banger na světě a to je, že Dark Tigers budou mít holku na pozici supporta. Ale jako, jakože opravdu? Jo, jakože fakt by to mělo být okay. confirmed. A uh, já samozřejmě jsem se teďka zajímal spíš o druhou ligu z... Uh, jenom o důvodu, který samozřejmě všichni víme. Ale... Je to i já ho jmenuju. Ne, proč to jako zmiňujeme? ale uh, jo, jako slyšel jsem docela dost a těším se na ty Dark Tigers. Uh, myslím si, že Entropic stále povedou, že tam by měla přijít. Nevím, jestli už je to potvrzený, nevím, jestli to vůbec přijde, ale slyšel jsem, že Entropic by chtěli měnit midlane Nicméně je to tam trošku těžší, co se týče toho sehna, toho správného hráče. Nicméně já asi očekávám, když nevyšle ty české varianty, že sáneš po třetím importovi. Takže u Entropiku jsem zvědavý, tam si myslím, že by ta změna ještě mohla pomoct k lepšímu, protože Eren neměl úplně nejlepší split. A jinak to asi nechám náhodě. Těším se na ty Dark Tigers. Vím, že třeba Inside Games tak jdou pro spoustu importů. Uh, taky samozřejmě z doslechu, nic nemám potvrzeného. Mm -hmm. A že prostě pro ty importy tady začneš chodit v Česku. Že to bude asi ta cesta, jak doplnit uh, ty nedostatky. A třeba český hráči zase necháš ve druhé lize. Mm -hmm. No, v rámci toho, že těch. Uh dobrých českých hráčů, takže už to může být vždycky takový trošku právě přebraný a že opravdu my tady ten talent půl momentálně, jako my ho máme, ale pravda, že ho nemáme třeba tak velký, jako když od nás kluci odcházeli do LEC, LCS a tak dále, tak to je jako jasná věc. Uh, myslíš si, že na to tady máme podmínky, nebo je to spíš třeba vývojem celkové té scény, protože obecně těch hráčů, kteří teďka dospívají, můžou být uh, ti proficie víc a víc? Takže Česko tak trošičku pokryje ten dement toho kterou že jo, zahraješ si dáš si to do toho životopisu, máš šanci si zahrát play EU Masters, ale nebudeš tedy mít tak dobrý podmínky. Myslíš si, že to je něco, co třeba bude stačit pro nějaký kvalitní importy? Protože já, já jsem právě jako toho názoru, že ne? Že, že, pro kvalitní importy je pořád lákavější třeba druhý Německo. Potřebuješ víc peněz a, a, díky tomu se zvětší konkurence. Ty tady potřebuješ mít 4 až 5 organizací, které nabídnou dobrý roster a dobré podmínky dobrým hráčům a ta liga se automaticky tím zvedne. Je to, je to za mě jenom o penězích. Jakože kdyby tady někdo narval 20, 30 milionů dolarů nebo do, do euro do, jakoby do českých týmů, do celé té ligy a kdyby jsme dostali třeba jenom 10% budžetu LFL, tak uh, klidně se vyrovnáme týmům v ultralizu. Jakože kvalitou hráčů. Ale LFL asi ne, tam samozřejmě všichni chodí jenom kvůli síle toho regionu, ale nemyslím si, že by to byl takový problém, když tady třeba máme Denika a kdyby tady byly prostě víc peněz, tak uh, si myslím, že ty hráči by do toho šli úplně v klidu. Mm. No, je to, je to, tak, protože zrovna Denek je jako ten ukázkový příklad. To je hráč, který byl v Alicii a pak prostě přišel Entropik, řekl si, OK, my do toho investujeme nejvíc, nejvíc, my máme největší značku, máme jasnou vizi a je to prostě organizace, která má tady jméno, takže to naláká i takhle zpátky jedno z hráčů, což není úplně moc častý u nás, že, by nějaký hráč šel do zahraničí a pak se ještě vrátil, protože zkrátka, když už jako do toho zahraničí jdeš, tak tam máš lepší mm. příležitosti. že pokud bude víc týmu jako Entropic, tak já souhlasím, že tady to jako určitě může být konkurenceschopný. A pořád jsem myslím, že ten poslední jako rok s tím, že prostě nám vyrostla organizace jako Kryptova, jako Dynamo, jako tak se tam jako pomalu posunujeme. Ale je to na, běh na dlouho trať, že to jako nenaskáče hnedka, že jo? Pokud teda, si, pokud nepřijde Entropik, že jo? prostě, tak my chceme Denika, budeme mít Denika, mm -hmm. Fildo, máš ty něco, co bys třeba chtěl? České Lize říct, něco vidět, Mám. někoho změnit? Trošku, trošku mě mrzelo, jak jsme proignorovali americký rumors, ale no rozumím tomu. to. ještě není všechno, že jo. My ajo, tady nekončíme. Ajo. Teď je to, tak teď je to na tobě v tom případě. Ale tak v Americe my, bavili jsme se minule o TSM, správně. Řešili jsme, řešili jsme jsme o krajově, já myslím. O krajově. Prostě to bude zajímavé, jako TSM jsou v Shamblesích a vůbec nevím, co nadcvičují jako organizace, no. ani jako lolkový tým, takže tam to nechám přesně na tom, ale líbí se mně ten Cloud9 rumor, po tom, co odešel Summit a i support, tak zven na supporta, fač zpátky na to plane a Jensen na Mid, to je něco, co zní docela jako exciting, upřímně. Mm -hmm. Je to trošku hloupé, v tom, že Cloud9 zkusili na jeden split ten LS-type uh, hraní a najednou to chcou celý revertovat zpátky. Jako ani Kali? na jeden split, vlastně, že jo. S tím no, jak no, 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 tak jasně. No, tak ta sestava zůstala. Mm. Ale teďka to chcou revertovat. Je to zajímavý, ale zase, jako ta sestava, neviděli jsme Jens na nějakou chvíli hrát, ale mohla by být Reddy. Jo, je to zajímavý, tak mě to připomíná třeba cestu Yellowstara, že jo, ten taky uh, ještě v té minulosti šel právě tím, že se stáhl na tu pozici supporta, uh, je to potom jako to střídal. jako v rámci toho, bot, ne té botlinky, tak tam by to dávalo smysl, je to zajímavý trade navíc u Cloud9, že jo, že oni tohle nedělají poprvé, oni tohle dělali docela doskra, tam High tam taky šel na supporta, uh, ten šel no. z Medu, že jo. Takže tam je ta tradice. Doce, jo, do jungle, děkuji. Uh, do jungle, pak kdo tam byl ještě, do to měnil? Tam ještě byl jeden hráč, kdo to měnil, jestli si Tak Hi hrál snad tři role, ne? Nebo no, ale hráli hrál úplně všechno. Jo, ale oh, hráli oh. se na taky pocit. To no, prostě, mm haj -hmm. tam rotoval, že jo, uh, spoustu prostě takových změn, takže to je určitě za mě hodně zajímavý a myslím, že třeba u Cloud9, tak. Uh, by tohle fungovat mohlo a já bych třeba Cloudům přál v téhle se stavě úspěch. Staval mě ten LS, tak no, jako škoda. Jako, jak si počínali, tak to bylo úplně odporný Teda, tady tenhle půl rok to sledovat hmm to byl clown, clown fest. Ty, ty, vyjádření, kde ty hráči vždycky něco říkali, takový nic neříkající fráze a vypadali, že jim někdo drží pušku u hlavy. Hmm. Nevím, jako u mě clown 9 jako hodně klesli teda za tenhle split. <laughs> já mám rád já, ty hráče, takže budu doufat, že... Já mám nějaký si ale jako zklamalo mě to, no. Jak probíhá ten split a je to asi takový návrat jako k jako k tomu stand, standardnímu a jako asi rád to uvidím, ale už jako právě po tomhle splitu mám takové hořké vzpomínky na to, co se dělo a jak to vypadalo, jak na Riftu, tak i na Venek, co se týká PR. Mm -hmm. Co ty, Jonzi? Máš něco k Americe? Že vím, že ty nejsi úplně Amerika Enjoyer. Um, ale mě strašně... Já, já jsem chtěl být milý, já jsem tady nechtěl nadávat, ale musím mě strašně seru Pojď Je, toho. Mm -hmm. já, já, Rád to, jako seri, ale ale, ale ty jsem vyloženě vemou každého mého oblíbeného hráče, ať už to byl Sword nebo Maple a udělají z něj totální odpad, který vypadá příšerně. A Cloud9 jediná pro mě hodně sympatická organizace, jako z minulosti. Teď jsou tam samozřejmě EG, Hunter Thieves, který jsem se docela oblíbil a přistupují k tomu podle mě docela dobře. A dělají se rozsáhlý scouting, nebojí se sáhnout i po amerických hráčích, na rozdíl třeba od týmu Liquid, že jo? Ale C9 taky. Prostě s tou orgou to jde, jde dolů a já, já už jako se odmítám po těch letech asi vyjadřovat k tomu, jak prostě NA je špatný region. A doufám, že to prostě EG a 100 Thieves prostě tou svojí tvrdou práci ještě změní. Hmm. A že tady tyhle jste jako TSM, C9, uh, mafiáni prostě půjdou dolů, protože... <laughs> Je, jako to je ale strašný bordel, co se jako dělají tře třeba v TSM. Že je jo? to pravda. Je to jako ty tam kupuješ fakt dobrý hráče a potom vypadají fakt tragicky. Přitom to jde koupit a můžeš vypadat dobře. Fakt jako Hunter Thieves i EG tak mají kvalitní importy. Ale já mám pocit, že c a TSM a Team Liquid tak prostě lepí nějak roster a je mu úplně jedno, jestli to může fungovat nebo ne. Oni prostě hmm. vyhodí peníze, a řeknou, tak to nějak udělejte. A když se něco nepovede, tak vyhážou lidi a pak dělají změny prostě úplně nelogické. A vyhodí protože... víc peněz ještě. <laughs> no, jasný, no. A stredíš na to mnohem víc. Takže za mě faním se týče NA právě tady těm novějším organizacím, když Evil se samozřejmě Uh, těžko říct, že jsou, jsou novější, ale právě jako se vrátili, přijde mi, že ten přístup je docela sympatický, když tam mají tři NA Impacta, který už je dlouhou dobu resident a vzali se jenom junglera, protože těch bylo nedostatek, anebo Undertees, kde Aleš sám popisoval, že se dělali dost podrobný scouting. Tak uh, těmhle organizacím já fandím, ale uh, ty, který mají ještě čistý jméno, já jsem v minulosti měl rád třeba i Echo Fox, uh, když se tam staly nějaký problémy, a byl hmm. jsem právě fanoušek Fox uh, byl Jo, jo, tady těch uh, právě jako nováčků, a myslím si, že ta stará krev je prostě potřeba očistit. Tam je potřeba celou tu NA umít a stole tam jako něco novýho, protože tam i ten největší problém je, že ty, pokud jsi talentovaný, mladý kluk, tak se dostaneš do NA Akademie, pokud jsi z Ameriky. Většinou a máš třeba 0,00001%, že budeš hrát zrovna za FlyQuest Academy, který budou mít 0,15 v lize, tak tě sabnou, zjistí, že ty hraješ dobře, tak si odehraješ split a pak doufáš. Ale ty jedinou možnost, jakou máš na to být v main dobrým rostru v Americe, je nebýt z Ameriky, smurfit jinou ligu a dostat importa. A tohle je prostě problém, Jojo, Denny, tohle jsou skvělý příklady i Vulkan. Těch amerických kvalitních hráčů, FBI, to stejný, kteří prostě můžou hrát zatraceně dobře, FBI ale je, je potřeba pro. jim věřit. A jo, jasný, ale nezabírá ten import, still, to, tak to myslím. A, a o tom jde, že prostě ty pokud budeš pořád dělat tady tyhle různé nákupy, tak to prostě nebude dobrý. Mm -hmm. Jasně, já s tím absolutně souhlasím. Tak jo, tady jsme řekli už asi všechno k těm přestupům a k s momentálním, vrátíme se k nim a teď pojďme na to, co vás možná hodně zajímá v rámci toho dění pro normální hru, nás totiž taky a je to patch 12.10, protože patch 12.10 v rámci League of Legends, tak to Lolko vrací, dost dozadu do doby, kdy ty tým fighty byly dlouhý, do doby, než to bylo celý kompletně přepálný a tak dále a tak dále. Jako těch změn tam bude strašně moc. Tady máte ty hlavní. Všichni čempioni dostanou 70 HPček na začátku. Zvýší se růst životu, zvýší se růst armoru, zvýší se růst magic rezistu. A ta diference na levelu 18, tak je opravdu brutální. Je to z několika důvodů, hlavně proto, že teď ty teamfighty prostě nejsou zajímavý, to lolko je až příliš rychlý podle Riot Games, je to rozhodně pravda, pokud byste se chtěli mrknout na parádní video, kde je to vysvětlený, tak mrkněte na Peťovo video na Xnapyho kanále na YouTube, kde on to popisuje velmi dobře a ukazuje i ty příklady těch jednotlivých fajtů a to, co by to mohlo nebo bude znamenat. No a v rámci tohle peče, tak uh, se prostě lolko dost radikálně změní. Uh, je to zase něco, co Rioti dělávají, proto ta hra je takhle ready, proto ta hra je takhle živá, protože to prostě takhle chodí v League of Legends. A my se na to možná těšíme, možná ne. To si povíme. Teďka já začnu, já se na to strašně těším. Tohle je pro mě šance na návrat do doby, já jsem to lolko ještě trošku uměla hrát. Na mě to teďka já moc Já si říkám, jako, že ty doufáš, že najednou budeš zase ready hrát. Já se modlím pro to, absolutně. <laughs> já, jsem se, já, jsem se, díval na svoje staty za poslední nějakou dobu. Já mám jsi neměl říkat. Přesně 0% win rate. Přesně. Ale <laughs> to jsou flexy. To jsou flexy s mýma kamarádama, kteří prostě to hrajou pro zábavu. Oh my god. Nevadí, jako... Fildo. Těšíš se na ten další patch? Těším, těším. Nevím, co to je, No ne, další, nebo... 12 desítku, tak. Spomalí to, ale bude to úplně jako crazy patch. Hlavně jako to, co se bude hrát, co bude dobrý, co bude špatný. Tam potenciálně můžou být velký výkyvy v síle jednotlivých šampionů, ale myslím si, že to je dobrý rozhodnutí. Hodně drastický, ale, ale dobrý a muselo přijít. Mm -hmm. Jo, za mě uh, taky jsem nečekal, že to rozhodnutí bude tak drastický, protože ono se tak uh, jako v pozadí se uh, jako nechal slyšet, jestli o tom bavil někdo z vývojářů té hry na Twitteru, že oni zkouší v playtestu uh, verze hry se sníženým poškozením, třeba o nějaký jako různé jednotky procent, ale nakonec teda šli tou cestou, že než aby ubrali damage, tak udělali ještě nejvíc tanky, což asi bylo snažší, co se týká toho, že mu jenom přidáš prostě tyhle base staty. A mně se to líbí. Myslím si, že to je změna, která může jenom to LOLko zase posunout dál, zase to samozřejmě držet fresh, což dělají Riot Games velice dobře s of Legends. A pokud samozřejmě bude důležitý, aby i ty follow-up změny přišly včas a ne pozdě, protože to je něco, co Riot je trochu. L úplně lidi nemají rádi, když udělá nějakou změnu, pak se něco rozbije a trvá jen třeba měsíc nebo dva, než to spraví. Tak já doufám, že to nebude tak a že budou jako pohotově buffovat ty čampy, co třeba hodně budou trpět na ty změny a nerfovat čampy, kteří naopak s ní hodně benefitují. A ty změny jsou jako tak uh, obrovitánský, že jako nějaká preseason teďka byla, tak ta na to v žádném případě nemá. Tohle je prostě mění League of Legends úplně od základu celkově tu metu, jak taky bude těžký se na to zvykat, že jo? Protože najednou ty limity, co znáš za svoje čampy, tak budou trochu jiný. Takže to je taky taková komplikace. Zase si člověk bude muset trochu navyknout na ty nové hodnoty životu, armoru a tak dále ale jinak uh, se mně to líbí a do toho vlastně celkově Riot i nerfuje healy, štíty a takhle, když už to teda přidají tu odolnost uh, ve statech, tak to uberou na nějakých itemech, vlastně žijou různý penetrace a tak, takže tam jsou ještě nějaké věci takhle uh, bokem. Nicméně já se na to těším a zase těžko říct jako konkrétní implikace a důsledky těch změn, ale aspoň co jak já jsem nad tím přemýšlel, tak tohle by mělo nejvíc pomoct, jako co se týká klas čampu Bruiserům a Marksmanům. A naopak tankům a Assassinům by to mělo spíš oblížit. Ale to je takový jako hodně, hodně, hodně stručně, kdybych to tak měl zhrnout, tak to na mě působí, jak já jsem si ty změny v hlavě přebral. OK, a já budu teď přepínat mezi svojí temnou a světlou stránkou. Já začnu tou světlou, <laughs> takže sundám svoje brýle. A řeknu, proč mi se to líbí. A hlavně z pohledu hráče si myslím, že je to skvělý, že už Loco nebude v takovém tom hrozném solo queue s tebou, kdy tě budou vanšotovat shotovat prostě championi, proti kterým nemáš counterplay, jenom protože mají 5-0 zlenky a ty, když uděláš maximum, tak toho neuděláš tolik. Samozřejmě k tomuhle se váže něco, kde už zase musím být trochu zlej a to je, že prostě Riot musí dobře pracovat a s těma balancema oni sami říkali, že budou pracovat individuálně i s těma danýma championem mm -hmm. a to je něco, co za mě musí být udělané dobře, protože jak se to měle jednou zvrtne, tak půlka čempů bude potom tomhle úplně k ničemu půlka bude úplně broken a teď se no. jako vybe prostě mm -hmm. něco bude nehratelný, něco bude strašně op já se bojím, že tohle prostě vyselektujeme tu na dva měsíce minimálně a to bude strašně velký problém. Mm -hmm. A teď uh, já samozřejmě jsem ještě nadšený z MSI. Myslím si, že nějaký změny budou, a protože teď zase mluvím pozitivně, tak zase přejdeme do toho hodného Honzy. Ale myslím si, že teď uh, třeba Summer Split tak bude docela dobrý. Hlavně ze začátku, protože to bude něco novýho. Ale já se strašně bojím jedné věci. A to je to, že najednou uh, ty kompetitivní hry Protože třeba teď, když se podíváte na to, jak se nerfovala Jinx a třeba Aphelios, oni jim brali 60 životů na lane a protože vydrželi moc, takže jim to sebrali. A chtěli, aby ta meta byla trochu rychlejší, začala se hrát Zaya, Lucian a podobně. Ale teď, teď podle mě nemáš úplně důvod hrát třeba Luciana s když můžeš hrát Jinx, která ti vždycky přežije lane Face. Mhm. A já se trošku bojím, že čempionům, kteří byli zalažení na linku, tak to prostě ubere a těm, kteří potřebovali přežít a skalovat, tak to přidá. Což vlastně ve finále je za mě špatně. A není to úplně dobře, protože zase se bude skalovat. A pokud to nebude dobře vybalancovaný od Riot Games, tak to dopadne takovým tím stylem, že budeme tleskat v 15 minutě, že se zničila Varda. A upřímně si myslím, že pokud je teďka průměrný game time, něco kolem 34 minut, pokud se nepletu, asi klidně, teďka na MSA je 29 minut z těch dvou dní, ale to se samozřejmě ještě trochu prodlouží, až ty týmy budou vyrovnaný, tak řekněme něco kolem 1.30, tak teď to může být klidně 37 minut. Myslím že mm -hmm. fakt, si myslím, že ten průměrný game time to zvětší o moc a myslím si, že dlouhodobě, pokud se to ještě do aby jim léta nepodaří vybalancovat, tak to v solo queue bude super změna, ale do toho komentátorského a diváckého poledu to bude hrozný. Ne, dobrý point, to je to, čeho se bojím já nejvíc, protože mně se třeba teď momentálně League of Legends e-sportově hrozně líbí. Jako jasně, meta se nám může nikdy nezdát, meta se ale mění, čempioni prostě kamen go, že jo, to je jako jasný. Ale herně, lolko je dobrý herně, lolko prostě momentálně má spát, má tempo, máme snowbally, víme, my, my, po 35. minutě víme, že jeden velký vyhraný fight je hra, a prostě to tak je. A tak to má být, že jo? To má být hotový prostě. Když se tam už dostaneš, tak je to vyrovnaný, ty týmy si musí dávat pozor, musí to být prostě ready. Já si absolutně souhlasím, tady se můžeme vrátit do té čtvrté, páté sezóny, kdy jako Lolko taky super, napínavý všechno, e-sport paráda, ale já už nechci zažívat tu BO5, kdy každá hra jde do 55. minuty, kde ne. se rozhoduje, u toho posledního Eldra, který ještě jako v rámci těch Elder Dayků, jasně, tak to je dobrá změna, toto to bude pořád akcelerovat, to je prostě ready. Jenomže tam je spíš ten problém, že jakmile budou ty teamfighty, ve kterých budou jako poslední přežívat prostě dva marksmeni a ten jeden potom zabije toho druhého a bude na mapě vždycky ten jeden šampion, což tehdy bylo pořád, to bylo prostě nonstop. Vždycky přežil jeden tank a jeden marksman. Fur dokola, jako tam nebyl skoro žádný jiný outcome v těch fightech a když byl, tak to bylo prostě ten přes zasloužený tak to mě nebavilo. To byla věc, se kterou měl jsem hrozný problém v rámci toho solo queue, solo queue je právě dobrý, když je to do těch 30 minut, že jo, ty hráče to u toho drží, sekáš ty hry prostě denně, je to zábavný pro streamy a tak dále, jakmile to bude dlouhý, tak to bude průšvih, to já se třeba bojím nejvíc, věřím do toho, že to zvládnou, ještě k tomu vlastně Gonzik říkal u uh, toho Riotu, že se to může zvrtnout do těch čampů, tak oni slibovali, že na to budou fakt hodně pečlivě koukat, že to bude fakt úplně totálně dedicated práce, že bude hodně mikropečů, bude se to fixovat, jasně, jako jsou to rioty pořád, ale já jim věřím, já mám Riot Games tak. v tomhle ohledu rád, takže jako, doufám, že jdu dobrou práci. Ale prostě je to riskantní. Jestli, jestli na to, můžu skočit, mně přijde, že tohle jako by si pohlídali a i opice, jakože takhle extrémní problém. Podle mě ta šance na to, že se to takhle moc zvrtne a game time bude delší, že se opravdu vrátíme do téhle čas jenom na základě přidání životů a potom nějakých jako extra statů, že úplně nehrozí. Já si myslím, že mnohem větší problém je, jak moc to rozhodí metu a jak moc to bude at the moment vybalancovaný a jak moc dlouho bude trvat to vyfixovat. Já si nemyslím, že sam o sobě tenhle zásah bude mít nějaký jako extrémní vliv na celkovou dobu trvání hry a na ten spád té hry. Já si jakoby myslím, že tyhle problémy byly spíše jinými věcmi, než by byly jako 70 životů navíc za pár statů. Nebo ne 70 životů, že jo, je to kolik? 380, říkal jsi? Jaký 310 na konci, jestli to správně pamatuju. No, ale 310. 310. 310 něco, 300 nějaký drobný. Ale, 308. Ale, ale, damage, uh, damage se uh, tím, tím nemění a šampioní jako Jinx, kteří... To je docela zajímavý point, to se mi taky líbilo od Honzíka, jak říkal, že bys vzal free scaling a prostě bys jenom chilloval na tom botu. Zase ty o to těžší budeš mít potom práci v těch uh, midgamech o to něco udělat a zabít ty hráče, když budeš chtít skalovat, protože budeš mít, kolik to bude aktivně v půlce hry, řekněme 150 na čampa, takže to vychází nějakých 750 na celý tým životu, který ty máš jako item a půl jinx a prostě stragluješ s tím damagem, zatímco tam je Samira, která už ty powerspiky mít bude a já si myslím, že právě v tomhle ohledu se to přírodně ne samo, ale z nějaké části bude balancovat. A pokud tenhle faktor pohlídáš, tak tenhle problém nenastane. Mm -hmm. Ale tam je ještě docela velká ztráta penetrace na itemech, což ještě taky je věc, kterou my okay. musíme zmínit. Protože mm -hmm. nebo jako velká, ale jako je tam podstatná. Protože uh, jde třeba z 35 na 30%, a to jako to je změna, který si věře všimne, že jo? Uh, plus, když se zvětšují ty jako armory. Takže jako já s tebou souhlasím v tom, že pořád jako byste se myč nevytratí, ale uh, myslím si, že nám to prodlouží tu hru. Já, já jako u toho zůstávám, okay. ale, ale, to do, jako, měl jsem spoustu dobrých pointů, se kterými já určitě souhlasím. Ale musíme to... ještě, ještě, musíme a... pro diváky trošku dát jako vědět jenom, my jsme to totiž nevzali vlastně celý, je tam i hmm. uh, je tam zlepšený Grievous Wounds, Uh, ne, je tam zhoršený, kdyby. Jo, nerfnutý, jo, z toho dobrýho, z toho, teda z toho improved tak 60 na 50%, se standardního 40 na 30%, a jsou tam velké změny v healování itemů, celkově vampy byly prostě kompletně, kompletně všechny je taky vampován. nerfnutý, a potom I nerfnutý, máme... Healy, nerfnutý, healer nerfnutý, v runách, v Všechno jo. jako jo. možný, no. Jo. Já bych chtěl říct, že můj názor se nezakládá na žádné statistické analýze nebo jiných matematických... <laughs> oborech. A jako je to čistě takhle jenom přemýšlecí názor, než bych si to spočítal. Disclaimer. Tak. Ale já ještě k tady tomu tématu jenom na závěr řeknu, že si nemyslím, že to budou 55 minutové hry, které budou fakt nudné, ale spíš si myslím, že prostě ty skalující čempioni znovu budou trochu víc do popředí a že bude o něco těžší snowballit. A kvůli tomu, že ta hra prodlouží, ale myslím si, že to bude do 40 minut, ne třeba do 55. Mm -hmm. Takže zase jako já si nemyslím, že to bude úplně ten extrém, ale fakt si myslím, že to bude další. Mm -hmm. Jo, já, já, jsem v té stejné lodi, že jako hry se určitě prodlouží, že to neudělá jako nějaký úplně brutální boom, asi Nejvíc na tom budou trpět, že jo, hráči nějakých individuálních čampů, kteří zrovna třeba budou chvilku jako nehratelní a budou hrozně slabí a teďka jde jenom o to, aby to Riot rychle fixnul a co já bych hlavně na téhle změně ocenil, tak je tam odváriot od Riot Games, že jo, protože tohle je jako obří změna, která třeba jako plno uh, hráčů si řekne, jak nah, to je super, to se vracíme jako do těch dob, kdy ta hra byla trošku pomalejší, to mě vyhovuje, plno hráčů třeba to může odsoudit a samozřejmě bude určitě nějaký jako backlash potom, co ty změny nepůjdou live, takže celkově to, že máš prostě veliký jako esport a v podstatě jako takhle nejhranější, nejsledovanější e-sport, anebo již se do toho zasáhnout takhle moc, tak to si myslím, že je právě skvělý, že prostě Riot není jako nějaký posraný, připosraný z toho, že no to kratši to nebudeme změnit, teďka je to dobrý, ne, Riot to tam prostě pošle na jedno z ničeho nic, samozřejmě o těch změnách se určitě uh, v tom zákulisí bavili už jako dlouhé měsíce, uh, aby rozhodli, jaká bude ta správná podoba, jak to udělat. A to, že prostě teďka přišli a řekli, uděláme to a bude to takhle a ty změny jsou hodně razantní, tak to mně se fakt líbí a proto rád hraju, rád komentuju lolko, protože opravdu Serial Games jako víš, že oni to budou držet fresh a že se nebojí do toho fakt jako zasáhnout a že tohle je poměrně velký zásah. Jo, velký plus jedna, tomu dávám, tomu to je přesně to, co se mi strašně líbí, ta odvaha. Uvidíme, jak to bude dobrý, já se na to obecně hrozně těším z toho herního lidiska doufám, že zase budu umět hrát League of Legends a nebudu prohrávat proti klukům, co to umí klikat. Já to hrou přes hlavu, totiž Jehoši, já to potřebuji pomalejší. Takže jako... Okay, tak to, k tomu mám příběh, <laughs> kdy jsi prostě flashl přes zeď, ze třema nebo čtyřma flashem jsme získali jeden kill a já jsem byl behind vyloženě šest kempů v jungli nebo kolik a přestali jsme hrát videohoru. Tak hrál ale jsem krajší. blice, že jo? Hrál jsem blice, to se dělá, ne? Jako tady ty a věci. A Hle... blice, ale replic, já, no, blice, blic. prostě jo? Tady, ne, ne, na blice musíš mít makovici, kamaráde, víc, to ne, je ale hraj šachy radši, <laughs> Tak jo, uh, teď ještě poslední uh, rychlé téma, takhle ke konci, proto jsem vám vlastně říkal, kluci, ať si taky zapnete League of Legends. Jenom mě zajímá takhle ve zhrnutí, co si myslíte o Challenges. Protože mě se Challenges hrozně líbí, a mám prostě radost, že si konečně budeme moc měřit nějaký naše performance, flexit s tím na kamarády, že my třeba hrozně dlouhodobí hráči, protože já hraju fakt lolko od první sezóny, tak prostě se hrozně těším, že si tady budu moc zase něco nového sbírat, něco nového dokazovat v uvozovkách. Jasně je to populární teďka ve hrách, ale mi se to líbí, takže začneme jsou. od Fildy, klidně krátký zhrnutí. Jsou to achievementy a proto, hmm. že lidi tohle chtěli lidi dlouho. OK, byli ty Eternal, kteří, jak to jmenuje, jako borderline, jako v úplně příšerný. Tohle je super, tohle je extra content, něco, co můžeš extra trackovat, víc sledovat. Jo, mně se to líbí, proč ne? Já to taky podporu. Za prvé je tam do toho ta dostáváš různý ty i tituly, můžeš si jako customizovat ten profil, je to takový MMOčkový, prostě fakt takové achievementy, uh, jenom se to jmenuje challenges, ale víceméně jsou to achievementy, jaké si vlastně známe z jiných uh, her a souhlasím, že tohle je prostě to, co jako hráči reálně chtěli. Doufám, že zase ten, že teďka třeba neřeknu, jak je to super a pak to jako bude špatný, ale jako vypadá to slibně. A právě oproti těm Italnos nebo oproti i těm Master Bodům, tak to jsou itemy, které jako hrozně rychle odumřely, jsou úplně voničem ničem a jako koho zajímá, protože to je všecko jenom o tom, jak moc nahraješ. To není o tom, že jako něco uděláš dobře, ale co jsem jako tak rychle koukal na ty challenge, co tam třeba je, tak to už jsou věci, jako které aspoň trochu ukázou jako nějaký uh, skill nebo něco takového a není to jenom o tom, jako, jak moc seš lifer a <laughs> kolik hodin hráš denně, což byl případ těch Masteries a těch Eternals, no. ale tohle reálně má jako nějakou myšlenku zatím. A takhle to mělo vypadat původně. Uh, a jsem rád, že i teda Riot jako musel jít přes ty mastery a přes ty internals, aby došli k tomuhle, ale tohle je určitě fajn a taky se na to těším. Ještě právě na to se váže i ta uh, zlepšená customizace v tom lobíčku a v tom profilu, že si budeš moct jako, uh, trochu poladit ten profil, co se tam všecko ukazuje. A to každý jako má rád, když si může takhle. Uh, jakoby to udělat ten vzhled podle svýho a když někdo koukne na, na tvůj profil, tak uh, jako z toho třeba něco vyčte a můžeš si tam takhle jako připnout různý tykul věci a tak. Ale mm. uh, za mě, mě se teda líbily i Eternals, ale to je jenom, z, uh, mě se na nich nelíbí, jsou docela drahý a teďka mi nějaký šupák uh, Fortanu vezl do lobby. Uh, takže já ho jenom rychle. Chtěl prohlédnout tvoje. A, a, a jo, moje, moje ty. Jo. Já jsem vybral první tři, které tam mě vyskočily. Já jsem to udělal teďka jenom, abych se na to v rychlosti podíval. Ale Eternal mě třeba osobně úplně nevadili. Nicméně jsou drahý, uh, což je za mě velký problém. Jsou blbě dostupný a opravdu je to spíš pro ty, pro ty vantryky. Ono dát 600 RP jednou není zase tak hrozný. Ale když to chceš mít na 6-7 čempů, tak už se to docela prodraží, což je za mě obrovská chyba. Ty basic za blue essence jsou, od, jsou hrozný, Jo? Tam budu souhlasit. Ale jak se tohle všechno nakombinuje, tak bych řekl, že challenge, Eternals a rank na jako mastery score na čempovi, tak všechny tyhle věci dohromady plus tvůj solo queue tak už bude něco, co dohromady bude dávat smysl. Myslím si, že každá ta jednotlivá věc tak sama o sobě má plusy i mínusy, ale dohromady to prostě vypadá teď zatraceně dobře. A vypadá to, že už uh, se tím, s tím profilem můžeš fakt vyhrát, což uh, když jsi měl jenom Eternals nebo jenom Mastery score, tak to nešlo. Mm. Hmm. A to hlavně pro ty casual hráče, to tam udrží díl, protože to je zase další ten sense of progression a pokud třeba nehráš rankedy a to je jako poměrně dost hráčů, nevím, jaký je ten rozdíl, ale plno hráčů hraje tu hru jenom jako casually, tak tam je hrozně důležitý mít tady tyhle systémy z toho herního hlediska, protože když. Protože jako v rankedu jasný, tam máš ten rank, takže tam ti hráči jako nezajímá moc nic jiného, ale právě tady tyhle, tu casual player base, která je dost velká a předpokládám, že určitě je větší než třeba ta ranked tak uh, tam tyhle systémy hrozně pomůžou, aby ta hra byla víc enjoyable a abys měl vždycky nějaký cíl, pro který míříš, že jo? Že si prostě zbíláš tady různé tituly, různé challenge tady plníš, takže za mě, za mě super a jo, s těma systémama to bude takový kompletní, ale myslím si, že ty challenge jsou jako první systém, který je fakt uh, víc poladěný a jako dává smysl už od toho základu. Mhm. Tak jo, přátelé, tohle už bude všechno pro dnešní čtvrtý díl Rivčeku. My vám strašně moc krát děkujeme za podporu. Ještě jednou budeme moc rádi, pokud nám tam prásknete odběr, jestli odběr máte, tak zvoneček, ať nám nic neunikne a vám taky nic neunikne. já vždycky řeknu nám, to je, jako, jako je můj trade, to už je po třetí v řadě. Každopádně teď v rámci rozhovoru. Uh, jsem se rozhodl, že tam vezmu Toma, takže budeme s Morčákem spolu na ty rozhovory. Protože Toma jako má těch rozhovorů víc, ale nikdy. Kdo se moc nezajímá o ten jeho hráčský background? Já jsem prostě nenašel nic úplně Někaj, speciálního. streamer, že oko to zajímá. Přesně, tak tak druhý. Přesně takže vezmeme to a trošku proskoumáme to, co stojí za morčákem, tedy za hlasem, který můžete slyšet v rámci e-sportu v České a Slovenské republice. No, my si jenom na závěr ještě dovolíme vám moc krát poděkovat za tu podporu, která je úplně úžasná. Hrozně moc si toho vážíme a děkujeme strašně moc za podporu i našemu partnerovi, tedy spravodajskému e Skočte tam, píšeme tam s klukama zajímavý články o League of Legends, jestli se vás zajímá CS, tak se tam dočtete i o CS a jiných eSportových titulech. A jestli i vy nás chcete tedy podpořit, tak náš Patreon je dole v popisku, budou tam různé výhody, budeme rozšiřovat a spíš s váma budeme rádi budovat tuhle komunitu kolem Rivčeku. A hlavně nám napište něco pěkného do komentářů, hrozně nás zajímají vaše pohledy na tyhle témata, všechny si, to, všechny si čteme, vlastně se i o nich bavíme. Potom si je ukážeme i v tom dalším dílu a platí ta soutěž o RPčka, zase vybereme dva z vás. Ty, který jsme vybrali, tak mrkněte na začátek tohoto videa, na to vyhodnocení. Napište nám na Instagram nebo kamkoliv, protože my vás samozřejmě přes YouTube nemůžeme kontaktovat a ty RPčka potom předáme. Když teda dokážete, že jste to vy, žádný podvody. A soutěž teď na ten další týden je ta, že chceme vědět, co si myslíte o tom peči 12.10. Co to změní, co to udělá se herou, jak se na to těšíte, jestli to ovlivní vaše oblíbený čempiony. To je třeba to, co zajímá mě nejvíce. Jestli jste nějací vantrikové máte čempa a už teď víte, že je to háji, že je to špatný. Já se s vámi loučím, děkuji moc Honzovi, že nás zase doplnil, děkuji moc Fieldovi a Tomovi, že tady byli, no a budeme se na vás těšit příště, mějte se pěkně.